Synchronicita. Mám větu podle knihy Redfielda z celestínského proroctví. Touto větou se můžete ladit na den, na jednání, na vyřešení vztahů, na harmonizaci svého života. Jsem pravdivá. Vedu vědomou konverzaci v proudu synchronicity. Jsem v bdělé pozornosti shod okolností. Děkuji za vedení a sjednocení. Vysvětlení věty. Jsem pravdivá. Znamená, že jsem opravdová, skutečná, autentická. Vedu vědomou konverzaci. Znamená, že říkám ve správný čas, na správném místě, správným lidem, právě to, co oni potřebují slyšet. Jsem pod vedením, znamená, že jsem pod vyšším vedením. Sjednocení znamená, že se naše aury protínají a vzájemně načítáme svoje vzorce a učíme se od sebe přes aurický a energetický systém. Synchronicita znamená shody okolností. Pokud se ladíte na proudy synchronicity, jste přiváděni do situací právě v čas, který je pro vás přínosný. Přicházíte k lidem nebo se mění vaše denní uspořádání tak, aby to bylo pro váš nejvyšší prospěch. Pokud mám s někým jednat, odříkávám. Můj klient je pravdivý, vede vědomou konverzaci v proudu synchronicity. Je v bdělé pozornosti shod okolností, je pod vedením a sjednocením. Nebo já a můj klient jsme pravdiví, vedeme vědomou konverzaci v proudu synchronicity. Jsme v bdělé pozornosti shod okolností. Děkujeme za vedení a sjednocení. V proudech synchronicity vám vyjdou věci snadno a rychle. Proto můžete říkat i děkuji proudu synchronicity, že pro mě pracuje.